No tak ahoj. Tak čau. Vy to máte hezky. Dobrý den. No kdo závodí, tak je označený, ne? Patama. Tak pojď, tak umí zatloukat, že ví. Běž. Určitě umí, určitě. Já ti pomůžu, pojď. A nebo tadyhle to. Pojď. Hele, koukej. Pojďme spolu. Je zadla na uli. Tam kladivko. Tam kladivko. A hele. Tak a teď ty zelenou. Ať můžeš zase něco dostat. A nebo chceš tuhle? Jak je to? Patma. Nevím, tam ty ještě dva. Ještě ty dva jim tam naraz. Jindy.